Takže čus lidi, já jsem DX a se mnou je tu. Pro gamer. Tak jo. A pro gameře, co v dnešním videu budeme dělat? Budeme medici. Ano, a co takový medic umí? Léčit lidi. Wow. No vlastně. Ale medic se dá hrát různými způsoby, no. Upřímně jenom dvěma. Ale tak. Dá se to hrát tak, že budete hrát útočný mediky, což budeme hrát dneska my. A dá se to tak hrát, že si jen tak pojedete to svý a budete healovat heavyho. Útoč. Ten noobský, jo. A pojď do vody. Jsou tam snipři, ale jdem do vody. Pyro, Zabij ho. No dobře. je mrtvej. jdeme. Máš šesa, spy. Tak ho zabij. Už je mrtvej? Nice. Jo, Jdem. tak jo. On má kufřík. Jinak, třeba Nemaj. pokud vidíte vpravo dole takovou lištu a tam je Ubercharge, probably, I don't know. A pokud budu mít 100 a spustím ho, tak budeme s Fandou na chvíli nesmrtelný. Máš Ubercharge? Můžeš mi říct, kde jsi? Tady. Tady. Ne. Tak je 45. healuj. Pane bože, ty pyro! Jdi do něj, ale. Healuj. Nebo Jaký jdi do něj ty. Dobře. Ale. Spy. Pojď sem. Je tam Sentrina. Díky, brzo jsi to dal. Ne! Uteč, už ho nemám. My jsme Kde se nějak seš? od sebe odloučili a já jsem zemřel. To bylo docela... Ne! Uteč! To není tvůj spawn, tam bych moc nebyl. Já taky ne. No. Tak My jo, jsme a donesli kufřík, ne? ukážeme si mýho medika. Mám tu kuš, což je docela dobrá věc. Podle mě je to nejlepší takováhle střelná zbraň na medika. Protože do nepřátel to ubírá damage, nečekaně. Dobře ty. A do přátel to přidává životy. Což je taky o ně dost dobře. Pak normální medigun. To je takový hajzlík. No. Ty vole, on si tu postaví. Čeká, musíme hrát spolu, jakoby. Jo. On si tu postaví, tyjo, Sentrinu. Nějak o čem se to podíval, jo, jinak tady mám normální medigun. Statrekou, nejvíc to je CSko. Statrikou. Ne, je to Strange a Ubersav, což je taková ta pilka, která vám dává Ubercharge. Tak já budu healovat, jo? Jo. A to je taková pilka, která vám dává prostě Ubercharge při zásazích. A tohle scouta musí zabít, nebo ne, jakoby. Pozdě. Jenže my se asi nedostaneme přes tu centrinu. Kam jdeš, to je náš Zkusíme spawn. to. Sorry. Dobrý. Tak jo. Jinak je to mapa Two Fort a hlavním úkolem je dostat 3 kufříky z nepřátelské základny do naší základny. Pojď, kde Jinak seš? já nemám Ubercharge, takže bych tam moc nechodil. Asi umřel, ale ne. Ej, jo, slyším tam Sentrinu. Za mnou! Pojď rychle! Pojď se schovat, dělej. Dělej, pojď. Mám 65%. Slyším tam, nebo ne? Ne, Sentriny tam nejsou. Aha, on to není kufřík. Tak tady musíme počkat, to je spy. Není. Ne. Já si tady nabiju Ubercharge. Nebo nevím, jaká je ta výslovnost, omlouvám se. Kde seš? Tady. Tak jo, mám 95%, ty máš 35%. Jinak 36. Ubercharge je, vidíte to vpravo dole a pokud to zapnu, tak dostanu nesmrtelnost, nevím na jak dlouho, asi 10 vteřin. To ne, pojď mě healovat. Já ho vemu odsaď. Au. Jo, už mám Uberča. Tak já jdu Tak útočně, jdi do něj. Oh! Pojď. Pojď poslední ránu.
Kde je? Pojď, máš kritiky. Nice. Nice. Počkej, nechoď tam. Pojď, uteč. Healuj. A dej mi Mám overcharge. Dej mi ho. Dobrý. Nice. Spy. Zdrhej. Proč si nezničil tu sentry, no? Nestíhal bych. Jo, to je jedno. Jo. Jsem mrtvý. Já jsem omylem tautnul. Dobře ty. Tak počkej, na spawnu. No. Jinak, tyhle, kdybyste viděli na pokolikátý jsme my dotočili to intro. Asi tak 8krát jsme to točili, než se nám to povedlo. Kde? Nice. Buď jsem mu řekl to pravým jménem, a nebo se to nějak dofejlo, že jsme se začali smát, nebo prostě další milion failů se stalo, ale tak. Asi 7krát jsme to točili, nebo 8krát. No, ne. To je ještě dobrý. Jinak to, healuj. Já tě nemůžu, jo, tady seš. Můžeš mě healovat. Co jsi chtěl říct? Aby si healoval. Jo. Jdem vodou. Pojď Zabije mě, vše. vyhealovat. Já tě healuju celou dobu, jako, ale v pohodě. A ten scout je mrtvý. Kde seš? No, To je pod vodou. Děkuji, že jsi mě dohealoval. Pojď, ale. Počkej, já musel vyhealovat. Pyro. No overcharge. Tak tam asi nejdem. Ne. Nebo jo. No, jdi tam. Pojď, já ho budu healovat. My spoleháme na to demomena, že zabije toho Pod pyra. náma, demomen. Jo. Healuj. Dobře. Naposled. Vyhealuj mě. Aha, my jsme tam asi nechali v opuštění toho demomena. Jo, tak mě to teď napadlo. A mají tam centry, no. A ten Hele, už demomen... budu mít overcharge. Já už taky. 4, 3, To to rychle 6, proběhnem. Jdem. Dej! Rychle to proběhnem. Dělej. Jdem. To je dobrý, to se povedlo. No, nevím. Mě nás teď někdo zabije. Ne, asi. Vem to. Kdy už budeš mít ty overcharge? Za 20%. Ti první. Jenže my se odsud nemáme jak dostat. Jo, tak- Scout! Zabij ho. Nehealuj tě. Dobrý, už pojď. Pojď. Počkej, kdy už budeš mít tu overcharge? Za chvíli. Děle. Aha, to se nám teda velice Byl vydařilo. za náma ten Vampiro. Ty žiješ? Dobře. Co jsi to zase udělal? Já jsem omylem zmáčkl Gčko zase. Říkám. Proč? Jen tak. Co to bylo? Netuším. No, OK. Kde jsi? 10 vteřin. Hlavně se nekoukej na mě. Čekej, ty jsi umře, ne. Ne. Ale Myslel- skoro. Koukej na to. Já už jsem živej. Dobrý, jsi živej, kde seš? Tady. Kde tady? Ono je dost míst na téhle mapě, kde můžeš být, víš. Tak budeme zase asi vodou a budeš healovat. Healuj. Zabij ho, ale. Critic forever. Nice. Dobrý, to není spy. Dělej, jdem. Jdem, v pohodě. Nestresuj. The enemy has secured our intelligence. The enemy intelligence will return to their base. Tam běhl scout, to je jedno. Mám 40% Já a ty 50. 50, takže to asi tak bez problémů. Jdem, oni tu nemají sentry gunu. Pyro. Healuj. No. Kde jsi? Dělej. Mrtvej. Škoda. On měl 26 HP, jak v pohodě. Ten Pyro.
A jo. Teď kdyby si nedal to, takový ten taunt a to by mu nedal nesmrtelnost, tak jsme to mohli. Tohle to asi bude docela vyfejlený díl. Asi bych měl začít stříhat. No, Mohl bys. tak to no. Ale kde jsi? Vidím Na tě. spawnu. Tak jdeme, já budu healovat. Říkám, že já budu healovat. Jo, aha. Možná za náma půjde Soldier. Jo. Ne. Dobrý, jdeme. Jo a to je taky tady docela Já nový. jsem nic neudělal. To je tady taky docela nový, že, no nevím jak je to nový. Ale je to nový, že pokud zabereš lajku, tak ti dá ten critical, to tady dřív nebylo, ještě asi před 2 rokama. Jo, to vím. Zase to tady za centry, ne. Je tam. A 2 dokonce. Hele, a sejmulo by tě to, kdybys to prošel. Jo, sejmulo. Jo. Kolik máš? Healuj. 72. Healuj. Healuj. Pojď, uteč. Do vody, pojď. Nic neříkám. A ty vole. Tak jo, jsme tu zpět. Healuj. Kde jsi? No, to je jedno. My se tam ale nedostaneme. Pojď na něj. Kritiky forever. Hele, tady se další. Healuj. No comment. No, tak jo. Pojď na ten spawn, kde jsi? Za tebou. Aha, hezký. Healuj. Já chci být útočnej. Tak ok. Jdi. Pojď. Buď útočnej a pojď, dělej, je tam sniper. Kde jsi? Ty jsi šel do vody? Jo. Já ti nevidím. Volej medic. Jo, dobrý. Healuju tě. To je náš. Já vím. Máme 24, ty máš víc. No už ne. Tamhle kufříči. Jsou tam sentrny. Kolik máš? 30. Ten mi dominuje, zabij ho. Jdi pryč tam toť. 50. On tam má sticky bomby. Pojď ho ustřílet. Pojď tudy. No, tady je Jo, pomstil jsem se mu. Spájovi? Ne, tomu Demomenovi. Jo, aha. Volá mi člověk jeden. Hej, jak je tady přišpendlenej. Co děláš? Já nemám, mě zabil. Já jsem ho zabil. Ty seš. No, ty seš mrtvý. Jo. No. Tak tohle to bude asi mega ultra vyfejlený díl. Já byl útočný. Healuj. Dostal headu. Hej, tady se. Zapiješ ho už nebo ne? No, to ne. Critic forever. Já jsem tě chtěl vyhealovat. Pojďem. Healuj. Máš, nemáš. No. Je tam centina, že jo? Sem nedostávám Healuj mě. Za náma. Kde jsi? Tady nejde. On nesnáš kufřík. Uteč! Vyhýluj mě.
Jde nám zezadu, oh. Oh.